Posloucháte bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení přátelé. Dnes máme 7. června 2022 a já vás vítám u zpráv. Nebudeme otálet a jdeme na dnešní aktuality. Evropané nechtějí, aby byli krmeni jednostrannými informacemi o Ukrajině. Italský europoslanec Pier Nicola Pedicini se domnívá, že evropská média se snaží zdiskreditovat každého, kdo nabízí alternativní pohled na ukrajinský konflikt. Europoslanec Pedicini zaslal Evropské komisi dopis, ve kterém tvrdí, že informace o situaci na Ukrajině jsou často neobjektivní a nepravdivé a jakýkoliv jiný úhel pohledu je okamžitě ztotožňován s ruskou propagandou. Televizní moderátoři podle europoslance zavírají ústa těm odborníkům, kteří se snaží podat ucelený obraz o dění na Ukrajině. Evropští dopravci se vysmívají proti ruským sankcím, píše Independent. Objem přepravy ruské ropy evropskými společnostmi se po 24. únoru letošního roku zdvojnásobil, uvádí publikace s odvoláním na odborníky. Například tankery Řecka, Malty a Kypru vyvážely asi třetinu ropy z ruských přístavů, ale v květnu to již byla více než polovina. Šestý balíček sankcí EU stanovuje také postupné zavedení embarga na dovoz ropy z Ruské federace. Miloš Zeman dnes na Hradě přijal novou prezidentku Maďarska Katalin Novákovou, která se funkce ujala 10. května letošního roku. Mezinárodní bruslařská unie ISU prodloužila vyloučení ruských sportovců z mezinárodních turnajů. Rozhodnutí padlo na zasedání Kongresu Mezinárodní bruslařské unie v Phuketu. Turecké úřady hodlají nakupovat obilí z Ukrajiny se slevou více než 25%, oznámil to ministr zemědělství a lesnictví Vahid Kirishi, s tím, že Ankara aktivně diplomaticky usiluje o odblokování vývozu obilí z ukrajinských přístavů. Volby do poslanecké sněmovny by v květnu vyhrálo hnutí ANO s 28,5%, následuje ODS 16,5% a SPD 11,5%. Piráti a STAN by obsadili 4. a 5. místo, do sněmovny by se také dostala 5. ČSSD. Naopak pod 5% by skončili TOP 09 a KDU ČSL. Výsledky zveřejnila agentura Median, ale objednavatel zveřejněn nebyl. Je velmi těžké udržet jednotu Evropské unie. Pro země EU je stále obtížnější dosáhnout konsenzu ohledně protiruských sankcí, uvedla estonská premiérka. Zpočátku sankce pouze způsobily potíže Rusku, ale nyní jsou bolestivé i pro naše země. Otázkou je, jak velkou bolest jsme ochotni snést, řekla Kalasová. Lidé ve uvozovkách svobodném světě podle ní nechápou, že plyn může být drahý, ale svoboda je k nezaplacení. Kvůli polským sankcím proti Rusku je ohroženo Baltské moře ekologickou katastrofou. Portál oneb.pl to řekl Michal Dudek, zaměstnanec společnosti Sulzer Pumps Wastewater Poland, která působí v oblasti čištění a přepravy odpadních vod. Publikace vysvětluje, že polské ministerstvo vnitra de facto zakázalo společnost s podezřením na její propojení s ruským kapitálem. Firmě byly zablokovány tankovací karty, auta odebrala leasingová společnost a brzy budou vypnuty telefony kvůli neplacení. Zároveň byla podle Dudka instalována zařízení v úpravnách několika měst, které fungují více než 10 let. V případě poruchy je firma nebude schopna opravit.
Česká republika dnes na Ukrajinu posílá 38 vagónů humanitární pomoci. Na 1206 paletách je hasičské a pracovní oblečení, obuv a zdravotnický materiál, tedy jednorázové ochranné obleky, vyšetřovací rukavice. Rusko může za to, že Gruzinci jsou proti LGBT lidem. Prezidentka Gruzie včerejší protestující označila za proruské homofobní skupiny. Podle Zurabišvilové chtěli demonstranti proti LGBT Gruzii vykreslit jako protizápadní a protievropský stát. Lukoil bude rozvíjet síť čerpacích stanic Shell v Rusku pod finskou značkou Teboil společnost. Litva vyzývá na to, aby v zemi rozmístilo nejen systémy protivzdušné obrany, ale také 3 až 5 tisíc vojáků. Ekonom Kovanda. Prakticky všichni Češi, jimž je pod 50 let věku, ve svém ekonomicky aktivním životě nezažili takový pád životní úrovně, jaký je čeká letos. Podle Lukáše Kovandy pád životní úrovně si ale lidé uvědomí postupně, tedy postupný bude i vzestup jejich frustrace. Start kosmické lodi Cargo Dragon ISS byl odložen kvůli problémům s pohonným systémem, informovala NASA. Ministerstvo školství Ukrajiny vyřadilo dílo Vojna a mír ze školních osnov. Turecko v této fázi hraje koordinační roli při vývozu obilí z ukrajinských přístavů, uvedl turecký ministr obrany. Zároveň ukrajinský ministr zemědělství uvedl, že Ukrajina může vyvést maximálně 2 miliony tun obilí měsíčně, pokud přístavy zůstanou zablokované. Berlíňané si už nemohou dovolit své karbanátky. Státní podpora vzhledem k rostoucím životním nákladům v Německu nefunguje podle plánu, a to i kvůli dalšímu růstu cen, například potravin. Inflace je obzvláště tvrdá v Berlíně a Braniborsku. Právě zde jsou mzdy a důchody ve srovnání se zbytkem Německa podprůměrné a zvláště vysoký je podíl lidí žijících v chudobě. Severoatlantická aliance nedává Rusku záruky ohledně nerozmístění jaderných zbraní ve Finsku a Švédsku v případě jejich vstupu do NATO, řekl v rozhovoru pro švýcarskou televizní společnost RTS asistent generálního tajemníka aliance Kamil Gren. Polsko navrhuje zahrnout do 7. balíčku sankcí Evropské unie úplný zákaz na ruský plyn a petrochemické produkty a odpojení všech ruských a běloruských bank od SWIFT. Premiér Velké Británie vyzval, aby Ukrajina nebyla nucena k uzavření míru s Ruskou federací. Johnson řekl, že je důležité, aby Zelenský nebyl dotlačen ke v uvozovkách špatné mírové dohodě. Mluvčí Bílého domu uvedla, že Putinovo zvyšování cen kráčí po planetě. Ukazuje se, že ruský prezident zvyšuje ceny nejen na amerických čerpacích stanicích, ale dělá to po celém světě. Opravdu, každý přeci ví, že Putin osobně zvyšuje ceny pohonných hmot tím, že sám vůči sobě uvaluje sankce z Washingtonu. Zdá se, že Karine Jean-Pierre je skvělou náhradou za jen psaky. V DLR probíhá soud s britskými žoldáky Aidenem Eslinem, Seanem Pinerem a marockým žoldákem Sadounem Bragimem. Všem třem hrozí trest smrti.
bývalá ukrajinská ombudsmanka Denisova uvedla, že byla nucena vymýšlet nepravdivé příběhy o znásilněních, aby v uvozovkách probudila Evropany. Evropští politici jsou podle ní z Ukrajiny unavení a jejich pozornost mohly připoutat pouze zvrácené fantazie. Velká Británie se chce odvolat proti možnému trestu smrti, který hrozí dvěma Britům v Doněcké lidové republice. Zmínil se o tom místopředseda britské vlády a ministr spravedlnosti Dominic Raab. Jsme na Slovensku. Fico říká, lidé tankující benzín a naftu a Slovna vyrábějící ropné produkty si mohou hodit smyčku na krk, neboť tak to je ekonomicky v historii Slovenska ještě nikdo nepoškodil. OSN nemá žádné údaje, které by potvrzovaly obvinění Ukrajiny, že Ruská federace krade obilí, uvedl generální tajemník Guterres. Ankaru dnes zaplavila voda po vydatném dešti. Lidé chodili až po hruď ve vodě a jejich auta unášela voda. Nebyly hlášeny žádné oběti. Vážení a milí posluchači, to byla poslední informace dnešních bleskových zpráv. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů. Mějte se moc fajn a brzy naslyšenou.